Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude jeden z mých prvních letošních halloweenských tutoriálů a je to tahle tam asi mrtvá nevěsta, já nevím, jak jsem to chtěla pojmenovat, já původně ani nevěděla, co teda budu ještě dělat. Něco takového jsem si představovala, nevím, jestli to dopadlo dobře nebo ne. Posuďte sami, jenom prostě jsem to zkoušela jako znouzetnost. Jo, ale tohle z toho prostě vyšlo, taková jakože podle mě mrtvá nevěsta. Jo, takže pokud chcete vidět tenhle tutoriál, tak můžete koukat dál. Tak jo, já teda vůbec nevím, co chci vlastně úplně jako dělat. Mám představu jako o nějaký něco jako nevěstě, nevím, co to bude. Prostě něco mrtvýho, pěknýho a mrtvýho. A ježiš, já dneska vypadám fakt strašně, mám takový polomastný vlasy. Ještě jsem se nečesala, takže pardon, to nechám až na konec videa. Takže to teďka nějak přežijte, ty moje divný vlasy. Tak já to jako šopnu dozadu, jak to není vidět. No. A já už chci, aby to vypadalo trošku mrtvolně. Tak tenhle make-up postačí skvěle. Je to ten nejsvětlejší odstín ze 208, takže to bude extrémně světlý. Takže já si to takhle teda nanesu na ruku. Nevím kolik, ono zase kukuje, to jako blázen, jo. A já jsem teďka hodně světla, takže nevím, jestli to na mě vůbec bude světlý. To se pozná. To se pozná, no. Ale bude. Takže to takhle nanesu přes celý obličej. Krása. Takže takhle to vypadá, když si make-up cover nanesete po celém ksichtě. Ano, my jsme málo bílí, takže si vezmu ještě tady tenhle tady tu barvičku na tělo od Alverde. A vezmu si takhle vlhčinou houbičku, trošku to v tom vymáchám. Ono neseme ještě takhle různě. Ještě mám takový červený nos, takže ještě na nos. Krásně bílý. Vezmu si transparentní pudr, tady tenhle ten bílej od Essence. A ten nanesu teda přes celý obličej. Teď teda možná zkusím udělat obočí. A vezmu si normálně klasika obočí, udělám stejně jako vždycky. Jak jsem zvykla. Já to bude asi trošku svítit na tom bílým ksichtu. Ježíš, teď vypadám jak takový jak nějaká transka, teda trošku. To se snad spraví, no, ale jak mám hrozně bílý ksicht, tak to je taky divný, no. Zafixu to teda trošku gelem, i když to už stejně asi nespravím. Tak jo, nevím, jestli mám jít konturovat nebo dělat oči. Asi jdu dělat oči. Takže vezmu si paletku 96 palet od Zoevy. A tam jsou úplně skvělý takový načervenalý odstíny, které připomínají kruhy pod očima a modřiny. Skvěle jsem se s tím nalíčila, když jsem dělala zombíka na poslední zvonění. Takže na to je to fajn, takže tady ťuknu do nějaký hnědý, to je jedno jaký. Abych teda trošku jako vykontrolovala to oko, že to bylo moc možná. To je jedno, to nemá vypadat hezky a živě. Já trošku zoomnu. Jsme trošku. Já mám ještě trošku dolů. Tak, to samé na druhé straně. My chceme i kruhy pod očima, takže si ťuknu tady do téhle
takový vínový. A nanese mi jako kruhy pod očima. Nice. On to vypadá i jako modřiny pod očima, ale tak co. Rádi to rozblendím. Je, takhle vypadám po ránu. A tady tu takovou tmavou vínovou dáme i takhle na to víčko. Ještě si dám trošku nějaký ty hnědý, asi zkusím tady tu tmavší a ještě nanesu jednou pod ty oči, ono to pak bude působit přirozený, i když teďka to jako nemá působit přirozený, nic úplně jako až moc, jo. Ok, hezký. To vrchní víčko se jakože snažíme udělat trošku přirozenější, aby to vypadalo jakože ona byla namalovaná a pak teprve umřela. Já se tady ťuknu do té takový ty skoro černý. Ještě to nanesu takhle do vnějšího koutku oka. Ještě trošku hnědý nějaký. Má jakou podzimní mrtvou nevěstu. Na spodní víčko udělám něco podobného. Nebo no, tady vezmu si tu černou, dejme tomu. Samozřejmě nám nesmí uchybět ani nějaký linky, takže si vezmu tady ten nějaký starý otesens. A nanesu si linky. Si i trošku tušku na waterline černou. A řasenku. To vypadá strašně. Jako svým způsobem je to pěkný, jo? Takhle, o. No a jdeme na konturování a já si vezmu tady ten hnědý pudr. Vezmu si tady tenhle ten chlupatější štěteček. Já nevím, jestli mám použít tu tmavší nebo tu světlejší. Nebo to namíchám, že jo? Myslím, že už docela mrtvě vypadám a ještě teda takhle na čelo asi. Trošku zužíme asi i nos. Takže si vezmu takhle úzký štěteček. Tak, teďka si nakreslím něco jako žilky pod očima, vezmu si červenou rtěnku. A já jsem tady takový úzký
takovýhle štěteček a trošku udělám takový jako že žilky. A vezmu si zase takovou tu vínovou. Smícháme s troškou hnědý. A obtáhnu to. Já myslím, že vypadáme skvěle mrtvě. Vezmu si zase tu červenou rtěnku a tu teda nanesu i na rty. Já si to, ale mě ty rty trošku přepudruju. A aby to vypadalo tak nějak víc zajímavě, já si zase zkusím ale prolepšit tušku. Tak si vezmu černou tušku a použiju to jako konturku a vlastně to vblendím do té červené, aby to bylo trošku tmavší. Ještě jednou vezmu tu červenou. A ještě si asi uděláme někde nějakou modřínku pěknou. Tady třeba takhle, vezmu si je na prst trošku. To ještě není celý, jako růžovou modřínu opravdu nemám. Já se vezmu. Vezmu tady ten štěteček a zase naše oblíbené kombo takových těch vínových a hnědejch. No nevím, jestli to vypadá jako modřina. Dejme tomu, že jo. No teda, pojedem. A půjdem na vlasy, něco vymyslíme. Tak jo, teď ty moje neučesané vlasy. To bylo taky dobrý, ne? Ježiš, ono je to hrozně osvětlený, tak to vypadá tak nějak divně, jo. Ve skutečnosti to teda vypadá trošku přesvědčivějc. Tak já učešu si vlasy. A rozdělím si takhle někde pěšinku. Tady si takhle udělám, oddělím si vlasy. Jako já se s tím úplně jako srát nebudu, no. Ale jen tak lehce, udělám si culík. Vezmu si ponožku, takže to bude takový ten klasický drdel, já se s tím nechci nějak štvát, jo. Když mám tu druhou gumičku? Tak ne. Kam ještě tady někde vklíní? Já. Tohle okolo toho teda obtočím trochu ty zbylý vlasy. A zapinetkuju. Teď si vezmu
čelenku. A to tam jako dám. Vezmu si tu divnou mofinu. A jenom docela pěkný účes, ne? Že takhle vypadá ten účes. Nevím, jak to vypadá, já jsem se nedívala. No co, jsme mrtví, tak nemusíme vypadat dokonale. To je jedno. Čekaj, já si tu ofinu ještě trošku povytáhnu. No a máme hotovo, máme mrtvou nevěstu. Já doufám, že se vám to líbí, je to jen takový nepobavení, nevím, jestli se mi to vůbec povedlo. Já jsem ani jako prvně nevěděla, co mám vlastně dělat. Takže tohle z toho vyšlo. Ono to hrozně divně osvětlený, takže to vypadá tak nějak jako divně, jo, ale... Tohle je dobrá. Nevím, jako jako docela se mi to povedlo, ale nevím, jestli je to použitelné. Je to jen tak jako pro zábavu tady to a když tak mi napište do komentářů, jaký další tutoriály na Halloween byste třeba chtěli, co, jaký líčení bych mohla, mohla takhle třeba jako kostým vyzkoušet. Jo, takže mi to když tak dejte vědět do komentářů. No a já se s vámi těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a zase příště, ahoj!